Strana 57, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Juj, tohle vypadá na hodně těžké příklady na násobení mimo rozsah malé násobilky. No tak jdeme na to. 37 x 8. Musíme rozložit na desítky a jednotky. 37. Postupně vynásobím. 30 x 8 plus 7 krát 8, takže 30 krát 8, 3 krát 8, 24, ale je to ještě násobeno 10, 0 k tomu 240 plus 7 krát 8 rovná se 56, takže 240 plus 50, 296. 296 rovná se abych to tady dokončil taky 296, 296. Tak tohle to je asi takový nejdelší zápis. Teď to napíšeme, ale trošku kratším způsobem. 42 x 6. 42 x 6. Tak ten rozklad udělám zrovna do řádku. Čili to je 40 x 6 plus dvakrát 6 rovná se, no a ty dílčí výsledky si napíšu tady nad tím, 4x6, 24, 0 k tomu, protože 40, 240, 2x6, 12, 240 plus 12, 252. Takže 252. No a komu se to nechce moc rozepisovat a umí počítat v hlavě, tak si to můžu napsat třeba takhle. 35 krát 9. 30 krát 9, 3 krát 9, 27, 270, plus 5 krát 5 krát 9 rovná se 45. A teď to sečteme. 270 plus 40, 370, A 5 k tomu, 315 takže 315. Tak a já bych se tohohle toho způsobu držel. 92 krát 6, takže 90 krát 6, 9 krát 6, 54, 540 plus 2 krát 6, 12, 540 plus 12, 552. Tak a teďka to zkuste úplně v hlavě. 53 x 5, tak jedeme. 50 x 5 rovná se plus 3 x 5 rovná se no, 265. Protože 5 x 5 25, 250 plus 3 x 5 15, 265. Tak ještě jeden příklad. 42 x 4, takže 40 x 4 rovná se plus 2 x 4 rovná se rovná se 168, protože 4 x 4 16, 0 k tomu, 40 x 4 160, plus 2x4, 868. Tak, tyhle ukázkové příklady. Zkontroluju. Jo. Tady taky. No, tam trošku nejsou vidět ty čísla, ale dobrý. No a ty další příklady máte na procvičování, tak se do toho dejte. Základem všeho je, co? Umět násobilku.